Tak jako pojď. Pojď. Tady nám dají peníze. Pepo, no nestyď se. To jsou... To je dárcovství. Pomáháš lidem. Pojď. No. Pepo. To jsou lidi dneska. Darovat nic nechtějí. Je, to obědná. To se musí objednávat. A co tady vůbec aspoň? Už jste to někdy byl? Ne, já jdu poprvé. Tak děláme Jsem si řekl, dneska mám čas. jsem si řekl, že pomůžu lidem. To se vy to zvládnete. Ale já zvládnu věcí, to bych zase dívala. Tak, tady můžete dotazník. Tam také mám číslo. Přečtete to? Máte tam nějaký malý písmenka? Nemáte brýle. Jo. Ne, ty jsem si... No, to doplně. Dobrý, tak to přeskočíme. Když jsem si dala tudy, tak já to koupím tam s váma. Tak. Bylo vám to asi jo, no. Takže jo, vydržte. Ale... Tamhle Uzbytová. Máte výsledek? Máte výsledek. A jsem si říkal, Franto, běž bydlet ke Zbytovu, aspoň ten potáhnu daleko. Jo, to bude za chvilku. A dneska? Říkám, tamhle Uzbytová. Já nejsem moc. Ale to vidíte tamhle z okna. Tak aspoň to jméno. Čí? Vaše. Moje. Ano. A to jsem vám neříkal. Aha. Ty Franto, jak se jmenuješ? Tak já to udělám. A pište tam. Teď jsem to měl. To za malou Franto, vzpomeň si, jak se jmenuješ. Ježiš, to je těžký s tím Frantou. Dobře, tak jdeme dál. Váš zdravotní stav. Takže, byl jste teď někdy nějak nemocen? A jdu to úplně pořád. Jo. On to jde Ale ty mi taky předepisujou. Jaký? A na co? Ale takový bílý. A pak i takový dvozvaný. Na co mu to ten doktor říkal, že to je? Teď nevím. Na paměť, ne? Taky něco. Čo? To tak vypadá. No. Ne, to paměť bude. Paměť, tu já mám dobrou. Jako slon. Je to vidět. Co tam máte dál, paninko? No, jestli jste měl nějak poslední dobu pohlavní styk, ale tak na vás koukám, tak si to ani pamatovat nebudete. No. Což je, jestli jsem to měl? Pohlavní styk znáte? Tak už že jsem tady někoho dotkl hlavou? Neviděl! Proč vlastně nechce dát? Dárce. A tak jsem si řekl, nám to musíš pomoct lidem. Aha, jo. On šel i Pepa, ale utekl. No, já to nedělám. Já to teď
pomáhám. Teď jsem tě nám nepomůže. Aha, to byste se divila. A nebo něco? Tak si to dopropojeme se zdrám. A já mám tady dotaz, já domů. A pojedu se s manželkou, ano? Pokud teda jste ženatý. To jsem tam taky nevyštěpla. No, počkej. A to vaše práce! Vy to máte vyplnit, ne? Já ji mám vykoupat.